Vítám vás u dalšího výkladu, milí blíženci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Pořád se snažíte dosáhnout nějaký určitý svý spravedlnosti s určitými lidmi. Máte pocit, že v nějakých věcech ve vašem životě, že se strašně moc snažíte a pořád vám to tam jakoby nejde. Že máte pocit, že ať uděláte cokoliv, že to není dostatečný, že pořád děláte jakoby málo. Ale kdybyste změnili úhel pohledu a přišli na to, že nikdy míň je víc a že jdete za hranici už sami sebe, vy se na tom snažíte pracovat. Tohle je jakoby pro vás takový učení. Vycházet pořád sami sebe do extrému. A na vás tam taky jakoby tyhle ty pocity. Vás tam ženou situace, která už se pro vás jakoby, která už se stala. A která vás jakoby ještě víc jakoby poprstrčila k tomuhle jednání. Ještě víc, abyste si tohleto mysleli. Máte pocit, že vás lidi nedokážou dostatečně ocenit. Máte pocit, že vás tenhle ten člověk nějakým způsobem pořád jakoby schazuje. Podkopává vám nohy. Na základě toho, že to udělá jeden, pokud už máte pocit sami v sobě, že už to vlastně potom dělají jakoby skoro všichni. Že na ty emocionální úrovni on to potom strašně jakoby splývá. O to víc máte potom pocit, že musíte furt něco, nikomu něco dokazovat. A co nejvíc těm lidem chcete nejvíc dokazovat, že za to stojíte? Pokud nenajdete hodnotu sami v sobě, tak ty lidi ji ve vás neuvidí nějakým způsobem. Neříkám, že všichni. Ale to, co děláte, je kontraproduktivní a ten pocit, že to štěstí, který vy si tak strašně jakoby přejete, že jako pořád máte pocit, že ty lidi vám pořád nepřejou, aby vy jste byli dostatečně v nějaký fázi svého života šťastní. A možná, když byste změnili ten úhel pohledu a podívali se na to obráceně, zrcadlově, možná byste dostali lepší přehled, lepší nadhled na tuhletu celou situaci, která tady vznikla. A věci, kterým nerozumíte, že byste pochopili sami za sebe v té rezonanci daleko jednodušší, než to, co teď vlastně tady děláte. Informace pro jednoho z vás, váš otec, neustoupí. Váš otec neustoupí v ničem.
To je člověk, který nikdy nikomu ustupovat a ulevovat v nějakých věcech nikdy nebude. To je jenom informace pro jednoho z vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.